Dneska se podíváme na asymetrickou kryptografii a řekneme si, jakou hraje roli v Bitcoinu. Jdeme na to. Hele, vždycky jsem záviděl Caseymu Neistatovi, že může začít video tím, že rozbalí nějaký balíček od fanoušků, takže dneska si to vynahradím. Ty vole, to je dobře zabalený. Pipko. Brtník 12, excelentní světlý ležák, mini pivovar Němý medvěd. Děkuji, přátelé, děkuji. Vídeň 11, polotmavý ležák vídeňského typu. Stejný pivovar. Od koho to přišlo? Já fakt teďka nevím, kdo mi to poslal, protože jsem se trošku ztratil v těch různých mailech, discordech, instagramech, facebookích. Napište mi prosím do komentářů, kdo mi poslal tady ten krásný balíček. Já vám velice rád poděkuju na nějakým následujícím streamu. Děkuju moc. Ne, dobrý. Čau, já jsem Kicom a tohle je Bitcoinový kanál. Přátelé, vysvětlovat někomu asymetrickou kryptografii je jako začít něco básnit o Doomovi a nezměnit Wolfensteina. Prostě musíme postupně. Pojďme si napřed říct, co je to symetrická kryptografie. Nebo respektive pojďme ještě o krok dozadu a podívejme se na Wikipedii na heslo kryptografie. Kryptografie neboli šifrování je nauka o metodách utajování smyslu zpráv převodem do podoby, která je čitelná jen ze speciální znalostí. Slovo kryptografie pochází z řečtiny. Kryptos je skrytý a grafein znamená psát. OK, to jsme zřejmě všichni tak nějak věděli a teď tedy k té symetrické kryptografii. Ta je totiž trošku jednodušší, jak principiálně, tak pro mě na vysvětlení. Obvykle se uvádí jako jednoduchý příklad symetrické kryptografie takzvaná Cezarova šifra, kterou údajně používal Cezar, nečekaně, a pomocí ní utajoval vojenskou komunikaci. Jak funguje Cezarova šifra? Vezmete slovo, které chcete zašifrovat a každý jednotlivý písmeno posunete jakoby abecedně o daný počet znaků. Pokud směrem doprava už v abecedě nejsou žádný další písmena, začínáte zase od začátku abecedy. Pro náš příklad řekněme, že budeme posouvat o 3 znaky. Tak to mimochodem údajně dělal sám Cezar. Čili Alice chce poslat Bobovi jedno utajené slovo. To slovo zní pro jednoduchost Bitcoin. Alice na to vstupní slovo aplikuje šifrovací funkci, v našem případě Cezarovu šifru s posunem o 3 znaky, čili trojka je náš klíč. Tím pádem výstupním slovem bude tady ten nesmysl, který Alice pošle Bobovi. Bob se s Alicí předem domluvil a tím pádem ví, že Alice použila Cezarovu šifru a že klíč je 3. Takže ten postup jenom obrátí, použije ten samej klíč, tedy trojku, a to slovo jednoduše dešifruje, proto symetrická kryptografie, protože ten postup je symetrický, chápete? Hele, tohle je samozřejmě poměrně primitivní šifrovací funkce s jednoduchým klíčem a když budeme mít větší množství zašifrovaných zpráv, tak bychom dokázali přijít na to, jaký byl použitý šifrovací algoritmus i jeho klíč, zvlášť v době počítačů. Pojďme si ukázat malinko složitější příklad, Vernamovu šifru, která je taky známá jako jednorázová tabulková šifra. To je šifra na podobném principu jako ta Cezarova a byla patentovaná v roce 1917 Gilbertem Vernamem. Ona taky posouvá písmena v abecedě, ale každý písmeno o jiný počet znaků, čili naše vstupní slovo je opět Bitcoin a náš klíč bude třeba posloupnost 1, 3, 2, 5, 8, 1, 4, čili na základě tady toho klíče dostaneme zašifrovanou variantu
naší zprávy. Mimochodem, u Verdamovy šifry je ideální stav, když kódovaná zpráva a klíč mají stejnou délku. Kde je problém? Alice musí Bobovi nějak bezpečně sdělit klíč, protože bez něj tu zprávu prostě nerozluští, i když bude vědět, že byla použita Verdamova šifra. Čili, i když tedy použijeme velmi složitý a bezpečný šifrování, tak zůstává problém s tím, jak bezpečně protistraně sdělit, jaký je klíč. Protože stejný klíč je použitý jak pro šifrování, tak pro dešifrování. Symetrická kryptografie. Čili musíme použít nějaký bezpečný kanál pro doručení toho tajného klíče. Bob se může s Alicí někde osobně potkat a na té schůzce si ten klíč předají, ale v internetovém globálním prostředí je to samozřejmě docela problém. Navíc by se museli setkávat pravidelně a klíč obměňovat, aby zamezili případné kompromitaci. Mimochodem, takhle se údajně pravidelně potkávali agenti CIA a KGB a předávali si šifrovací klíč k tomu takzvanému červenému telefonu, který propojoval Washington a Moskvu za dob studené války. Takhle nám to teda aspoň vykládal pan docent Staudek na fakultě informatiky. Doc. What's going on over there, Alex? Why, Mr. President, whatever do you mean? Alex, I have, you're throwing everything you've got at us, Alex. You know, we'll retaliate. Oh, don't be so sure, Mr. President. Hele, není z vás někdo, kdo teďka studuje na fakultě informatiky? Pořád tam přednáší pan docent Staudek. To byly přednášky, on si rád vybíral takové hodiny, jako že přednášel v 8 ráno, takže tam skoro nikdo nikdy jako nepřišel, nebo takhle. No, protože většina studentů na výšce vám přijde až na 10. nebo na 12. A já si pamatuju, že když jsme tam sedávali, tak jsme tam většinou spali, nebo jako pospávali, ale pamatuju si, že i pan docent Staudek vždycky přednášel takhle se zavřenýma očima, takže to jako vyloženě vybízelo k tomu, že jste tam jako museli spat, nebo on to jako vyloženě podněcoval, no. Napište mi prosím do komentářů, jestli pan docent Staudek pořád přednáší v 8 ráno a pořád má zavřený oči. V polovině 70. let přicházejí ke slovu otcové asymetrické kryptografie, pánové Whitfield Diffie a Martin Hellman, kteří ve své práci ještě hodně odkazují na Ralpha Merkla a Johna Gilla. Jejich zřejmě největší přínos pro kryptografii je princip, kterýmu dneska říkáme Diffie-Hellmanova výměna klíčů, což je jakýsi stavební kámen asymetrické kryptografie. Čili jaký jsou ty hlavní rozdíly? Ten na první pohled asi nejviditelnější je, že asymetrická kryptografie nepoužívá jeden klíč, ale rovnou dva, respektive používá takzvaný klíčový pár, soukromý klíč a veřejný klíč. A pro většinu šifrovacích algoritmů platí, že veřejný klíč je matematickou cestou odvozen od toho soukromého. Nicméně opačně to nejde. Čili ze soukromého klíče jednoduše odvodíte veřejný klíč, ale z veřejného klíče soukromý klíč nezjistíte. Navíc zprávu zašifrovanou veřejným klíčem nelze veřejným klíčem dešifrovat, proto se taky bavíme o asymetrické kryptografii. K dešifrování zprávy musí být použit soukromý klíč. Ta matematika použitá k generování toho klíčového páru je poměrně komplikovaná a většinou je ten systém postavený na eliptických křivkách. Konkrétně Bitcoin používá The Elliptic Curve Digital Signature Algorithm. ECDSA. Tohle video si neklade úplně za cíl vysvětlit tu matematiku v pozadí toho algoritmu, protože jak říkám, je to poměrně komplikovaný a asi by si to zasloužilo svoje vlastní video. Nicméně, pokud vás to zajímá, nechám vám v popisku odkazy na články a videa, které tu problematiku algoritmu eliptických křivek vysvětlují. Často se taky objevuje otázka, zda soukromý klíč nejde nějakým způsobem prostě uhodnout, a na to si video časem uděláme určitě. Sliboval jsem to i na nějakým streamu. Nicméně pojďme zpátky k Alici a Bobovi. První, co tedy udělají, když spolu chtějí bezpečně komunikovat za pomocí asymetrické kryptografie, tak si navzájem vymění svoje veřejné klíče. Alice pak použije Bobův veřejný klíč k zašifrování utajované zprávy. Tu následně odešle a Bob použije svůj soukromý klíč, aby zprávu dešifroval. Ani Alice, která zprávu zašifrovala, ji nemůže dešifrovat. Bob je skutečně ten jediný, kdo to může udělat a zprávu si přečíst. Pokud samozřejmě jeho soukromý klíč nebyl kompromitován a nezná ho tím pádem ještě někdo jiný. Proto já vždycky tak hartusím, abyste si dobře chránili svoje privátní klíče, ideálně pomocí hardwareové peněženky.
Ale moment, bitcoinový blockchain je přeci veřejný, nic se na něm nešifruje a všechny informace o transakcích jsou veřejné, tak proč se vlastně bavíme o nějaké asymetrické kryptografii? Ten důvod je, že kromě šifrování se stejné principy dají použít i pro tzv. Digitální podpisy. Alice podepíše zprávu svým soukromým klíčem a odešle ji Bobovi. Bob použije veřejný klíč Alice a tím ověří, že to byla skutečně ona, kdo zprávu podepsal, aniž by se zároveň dostal k jejímu soukromému klíči. Čili rychlá rekapitulace. Šifrujeme veřejným klíčem protistrany, ale podepisujeme naším soukromým klíčem. Mimochodem, ty dva postupy se dají kombinovat. Já můžu zprávu zašifrovat a zároveň ji digitálně podepsat. Celý je to ještě maličko složitější a já to tady poměrně dost zjednodušuju, ale nechci vám víc zamotat hlavu, protože pro vysvětlení těch základních principů by nám to mělo stačit. Asi je dobrý si uvědomit, co vlastně děláte, když odesíláte bitcoiny. Vaše peněženka, ať už softwarová nebo hardwarová, je vlastně Alice a podepíše soukromým klíčem transakci a odešle ji na nejbližší uzel. Ten uzel je Bob a on pomocí veřejného klíče jen ověří, že jste to skutečně vy, respektive Alice, kdo chce manipulovat s bitcoiny na té dané adrese, která je vlastně tím veřejným klíčem. Podívá se do té účetní knihy, zda na dané adrese je dostatečný zůstatek a pokud je, tak ji uzel zařadí do mempoolu, kde čeká s ostatními transakcemi na zařazení do bloku, jak jsem vysvětloval ve videu o životním cyklu bitcoinové transakce. Odkaz na to video vyskočí tady nahoře. Asymetrickou kryptografii používáte možná častěji, než si uvědomujete. Jede vám na pozadí v prohlížeči, kdykoliv se pohybujete na stránkách používající protokol HTTPS. Kombinaci šifrování a digitálních podpisů používá vaše elektronické bankovnictví a šifrují i některé messaging aplikace, jako třeba Signal. End-to-end šifrováním se mimochodem chlubí i WhatsApp, který ale používá proprietální uzavřený protokol a nikdo vlastně tím pádem není schopen ověřit, jestli náhodou nemá nějaký zadní vrátka. Na rozdíl právě od Signalu, který je open source a ověřit se to tím pádem dá. Nicméně, přátelé, jeden z největších prakticky nasazených kryptografických projektů je určitě Bitcoin. A to zdaleka nejen kvůli podepisování transakcí. Těch kryptografických principů je tam použitej hned několik a my si tu o nich v budoucnu určitě ještě něco povíme. Mimochodem, množí se různé dotazy a připomínky v komentářích a já už bohužel skutečně nejsem z časových důvodů schopen na ně reagovat. Nejlepší místo, kde řešit vaše podněty, je Discord, link je v popisku. Dneska je tam komunita více než tisíce lidí, kteří vás určitě správně nasměrují a já se tam taky sem tam zjevuju. Díky za pozornost, mějte se hezky a pamatujte si, že peníze nejsou všechno. Čau.